Dobrý den, za celou naši redakci vás vítám u nového reportu. Na začátku října hostila obec už 26. ročník filmového Babího léta. Pro zájemce bylo letos připraveno během 4 dní celkem 13 filmů, které se promítaly nejen v Bystřici, ale také v Třinci a Jablunkově. Slavnostní zahájení festivalu Filmové babí léto bylo nově v zrekonstruovaném muziku. V tomto roce se mohli diváci těšit na české a polské snímky. Jak zvykle, bude konkurs debutů, bude víte. Jsem představený dla škůl, je výstava 25 let, teraz máme 26. ročník, ale 25 uběhlých, je tu na fotografiách, plakatách, v celu připomnění, že kiedyś byli jsme mladí i pěkní a teraz już tylko piękni. Materiały pochodzą ze zbiorów osób prywatnych, redaktorów, dziennikarzy z Archiwum Głosu, Archiwum Zwrotu, z Ośrodka Dokumentacyjnego Kongresu Polaków oraz ze zbiorów Klubu Kultury. Właściwie przygotowania trwały kilka miesięcy. Przede wszystkim zbieranie tych materiałów jest dosyć czasochłonne, później opracowanie i druk wystawy, instalacja, czyli kilka miesięcy łącznie trwały prace. Některé snímky, které byly v letošním roce pro festival Filmové babí léto vybrány, byly natočené podle skutečných událostí, jako například český Jan Palach nebo polský film Najlepší, který festival zahajoval. Palach, to je moja srdcová, můj srdcový problém. Já osobiście byłem na pogrzebie Palacha w Pradze wtedy i wydaje mi się, że temat jest naprawdę ważny, że był to może wariacki, ale desperacki krok, który miał poderwać trochę naród czeski. Nie udało się, szkoda, ale musimy o tym pamiętać i dla mnie jest ważne, żeby pokazywać ten film. Kolegowie, swym czynem wam dawamy do rukou nowe trumfy. Doufáme, že jich využijete náležitým způsobem. Film Najlepší je bardzo ważnym filmem i hitem kasowym, ale i filmem artystycznym. Filmem, który mocno oddziałuje zarówno formą, jak i treścią. Jest to problem narkomana, który był zupełnie na dnie i miał tyle siły w sobie, żeby z tego dna się oderwać i wyjść absolutnie po tytuł mistrza świata w sporcie wyczynowym, bardzo trudnym. W kategorii debiutantů było 7 filmów, 3 české a 4 polské. W letošním roce nebyl žádný slovenský debut. Ty tradičně hodnotí mezinárodní česko-polsko-slovenská porota, která hodnotí několik kritérií. Hlavní teda nějaký kontext je výpověď toho filmu, to znamená, jakou emoci ten film zbudí, ako je vlastne zvládnuté herecké obsadenie, vedenie hercov, ako vlastne sú tie ďalšie zložky, strih, kamera, hudba. Takže je to taký komplexný pohľad na to filmové dielo. A myslím si, že tie diskusie, ktoré tu často mávame v rámci poroty, že buď sa stretávame po každom dni, aby sme vlastne zhodnotili to, čo sme videli, alebo potom v tom záverečnom finále, tak tie diskusie som tu zažil aj 3-4 hodinové, že to nebolo teda jednoduché rozhodnutie a vždy potom, už keď teda nevieme veľmi nájsť konsenzus, tak sa samozrejme hlasuje. Porotu nakonec nejvíce zaujal polský film Nina režisérky Olgy Chajdas. A stejně tak hlasovalo publikum, kterému se tento snímek líbil z celého festivalu nejvíce. Poprvé v historii byla udělena mimořádná cena. Tu si odnesl český film Domestik od režiséra Adama Sedláka za autorskou realizaci. Poslední zářijový víkend to vřelo na tenisových kurtech v PZKO v Bystřici. Organizátoři z klubu tenisa PZKO připravili další ročník deblového turnaje o pohár starosty obce Bystřice. Deblový turnaj na velmi dobře udržovaných kurtech v bystřickém PZKO má mnohaletou tradici. Snad chladné počasí na konci září nebo jiné příčiny viditelně oslabily obvykle početnou startovní listinu tohoto tradičního turnaje. V letošním roce si o pohár starosty obce Bystřice přišlo zahrát jen 5 skalních deblových dvojic. Je pravda, že je prodloužený víkend. Pátek bylo volno, hodně lidí odjelo na víkend prodloužený pryč. Za prvé, za druhé, že naše populace tenistů stárne. Mladé lidi nejde dostat a hodně lidí je zraněno. Já jsem tady vlastně nejmladším hráčem, je mi 42, takže žádná nastupující generace tady v obci není, což je škoda, ale snad v novém roce myslím, že tady má být nějaký tenisový kroužek v rámci DDMka, takže snad nějaká
nastupující generace přijde a ten turnaj zase se rozroste do většího počtu párů. I přes malou účast si turnaj zachoval atmosféru, která navíc byla podpořena změnou herního systému. Hrálo se způsobem každý s každým, který se jevil na první pohled sportovně velmi spravedlivý. Ve čtyřech turnajových utkáních měli možnost deblové páry ukázat, co natrénovali během sezóny, nebo jak dokážou sladit tenisové individuální dovednosti v páru. Hraje každý s každým, takže výsledky budou mít vypovídající hodnotu, protože nikdo se nemůže vymlouvat na to, že měl těžší skupinu nebo lehčí, takže myslím si, že to je nejspravedlivější systém. Pravidelně hraju s Mírem Tuharským, ale bohužel ten je v Lázních a vrací se až zítra. Takže s Milanem jsme se domluvili, hrajeme s ním spolu druhý turnaj, ale jinak chodíváme hrát celkem pravidelně ve čtvrtky tady do parku, takže určitá sehranost tam je. Turnaje se účastnila tak malá skupina hráčů, že se všichni vzájemně znali více než dobře. Prakticky každý tak trochu věděl, kdo má ambice nejvyšší a kdo přijel turnaj jen podpořit. Nikdo ovšem nechtěl dát dobře zabalenou kůži v teplém oblečení zadarmo. Ambice jsou vždycky nejvyšší. Není důležité vyhrát, ale skončit první. Vyhranost, tenisová kvalita a v letošním roce i odolnost proti chladu zůstala po celou dobu turnaje na raketách favorizované dvojice Hečko-Lištvan. V prvním utkání se dvojice lehce trápila. No já doufám, že bude mít stoupající tendenci, hlavně u mě teda, protože v tom prvním zápase jsem byl opravdu takový trošičku pod stresem, takže doufám, že to bude nahoru. Nahoru to šlo a dvojice Bohdan Lištvan a Milan Hečko potvrdila roli papírových favoritů a v turnaji zcela suverénně zvítězila před dvojicí Ruš Pščolka a třetím párem Česlav Sajdok-Bertus. Tradiční podzimní závody místní organizace Českého rybářského svazu z Bystřice proběhly během posledního zářijového víkendu. V sobotu rybařili dospělí a o den později v neděli děti a mládež. Rybáři z místní organizace vkládají do příprav závodů mnoho času a energie. V letošním roce o to víc, že léto bylo velmi náročné. Nebylo jednoduché udržet ryby v úmorných vedrech naživu a kvalita vody nebyla dobrá ani během závodů. Ta letošní sezona z pohledu i těch klimatických podmínek byla velice nepříznivá, jelikož i ty přítoky tady konkrétně do toho našeho rybníku nebyly prakticky žádné, tak ta rybí obsádka, i když částečně byla jakoby slovena, tak měla co na to, aby přežila ty podmínky, které jakoby v letě v těch úmorných vedrech tady na tom rybníku panovaly. Plný rybník je základ pohodových rybářských závodů a vědí to i místní rybáři, kteří dbají na více než kvalitní zarybnění. I letos se snažili rybářům zajistit plný hektarový rybník, aby se u vody nenudili. Jsme, co se týče zarybňování, sedmi v republice. Ten prostor tady toho revíru v podobě jednoho hektaru tak je zarybněn nadprůměrně. Dle zarybňovacího plánu, který je bohužel stanoven ministerstvem zemědělství, obnáší 300 kusů kapru na hektar vodní plochy. V našem případě byl tento limit převyšen trojnásobně s tím, že jsme napustili i pstruhy, které jsou takovým jakovým zpestřením toho rybářského života. Prodloužený víkend možná odvál rybáře na jiné, atraktivnější revíry. K vodě bystřického rybníku jich v sobotu přišlo zalovit jen 55 dospělých. Ani ryby díky ochlazení nebyly tak aktivní jako na jarních závodech, a tak každý úlovek měl v rámci soutěže téměř cenu zlata. Celkově bylo v sobotu dospělými rybáři na háček pověšeno 9 kaprů, 3 pstruzy a 2 pomocné ryby. Vítězem se stal Radek Novák se 2 kapry o celkové délce 97 cm. Druhé místo obsadil Tomáš Klapsia a třetí skončil Rostislav Klus. Mezi dětmi v nedělních závodech, při kterých bylo chyceno 11 pstruhů, jiná ušlechtilá ryba než kapr a jedna pomocná rybka, uspěl Daniel Rosenzweig před Janem Kovalou a Adrianem Ščukou. Rybáři i mimo závody ještě budou mít dostatek času částečně slovit rybí obsádku, aby se místní rybáři nemuseli během zimy starat o plný rybník. Během závodů ovšem měli ryby tentokrát navrch. Polská mateřská a základní škola Gustava Hadiny vás srdečně zve v pátek 9. listopadu na oslavy svých výročí. Tím nejdůležitějším je 120 let od položení základního kamene budovy školy. Program začne už ve 14 hodin, kdy si můžete prohlédnout budovy škol. V 15.30 bude slavnostní otevření vchodu do školy ze strany od cesty na Nýdek a vše vyvrcholí v 17 hodin jubilejním představením Kopčušek. Bystřický report je u konce. Opět za týden se na vás budeme těšit. Do té doby se mějte hezky a brzy opět na viděnou.